beru svačinu, energetiku. Máš to tam už? Já. Ty pičo. A bratranci ne, že? No. Pojďte, koukej ta lidi. No. A přitom furt chodila do kantiny? To je co? No, buzeranti či černý. Čo, vrykaj. Fuck off. Ty vole, tady má svítí slunce, nebo ano, co to je? Jaj, ty pičo, jak to spadlo, hej. No, úplně v prici všechno. Je nějaká diskoteka v Liberci dneska nebo ne? Až 22. Ne, ne, dneska, dneska je lípa. Jo, vlastně dneska je, no, lípa. To, no, tak to je dobrý, no, já jsem si, že až to, pátek každý. Příští pátek je, no. No, my jdeme v příští pátek, pojď s náma, ne? Nevím, jestli mi dají takzvaně peníze zase, že jo? No.